Čau. Čau, chat. Hele. Čau. Čau, čus, čau. Mám pro vás info k bazaru na iStout. Jak dobře víte, doufám, že víte, plánuju na iStout udělat sekci bazar. Pojmenuju to tak, protože to tak jako bazar je. Držu Bukovec. V této sekci budou moje věci, dražší věci, trošku levnější věci, značkové věci, které už nenosím, měl jsem je třeba v klipech, mám tady toho plnou místnost, nevím, co s tím mám dělat, budu to asi dávat na části. Každopádně bazar budeme otvírat koncem tohoto týdne, připravuju poslední hovna k tomu a dělám ze Sany ceny a tak dále. Takže moje věci, co jste mohli vidět v klipech, starší, novější věci, budou všechny tam. Přemýšlím, že to udělám formou dropů, že budu vždycky dropovat jako první drop, druhý drop, třetí drop a tak dále. Musím to nacenit, ještě jednou vybrat ty věci a ano, zkrátka jsem vám chtěl říct, že bazar bude ready koncem tady toho týdne. Teď za 8 minut se přesouvám na Twitch, kdybyste se mě chtěli zeptat někdo na něco konkrétně třeba k tomu nebo k něčemu jinému. Hlavně se mě neptejte, kdy bude nová hudba, kdy budu dropovat. Všechno je to tajemství, zatím to nechci říkat. Každopádně bazar koncem týdne bude online na iStout.cz. K ručníkům. První várka ručníků, nevezmu Českou domů 3, se odesílala dneska. Další várka ručníků, nevezmu Českou domů 3, se bude odesílat příští týden, začátek příštího týdne. Nezlobte se, bylo to kusu jak debil, ještě jsem tam nějaký přidával, chtěl jsem, abyste to měli skoro všichni, co jste to chtěli. Drop trval asi hodinu, prodali jsme k 500 ručníkům. Díky vám moc za tenhle support, Patrik vám to vrátí hudbou letos ještě, nebojte se. Jdu streamovat Elden Ring, nabíhám na Twitch je iStout Takahiro, bazar koncem týdne, ručníky poslaný, první várka teď, další várka příští týden v úterý. Swag, díky moc za support, iStout, PTK, Cheb, Bramborová hlava, Comments. Vidíme se na Twitch iStout Takahiro, jedno T, pohoměký I. Yes. Ručník už je v píči. Ručníky jsou v píči. Díky moc, vidíme se na Twitchi, nabíjejte na Twitch, si tam vidět, napište, vole, jsem z IG, kurva, pojďme se trápit u Elden Ringu. Dneska to nevidím tak dlouho, ale bude to šťavnatý. Mějte se krásně, kolik je hodin se neptej a dneska jdeme ven. Čau. Bazar, koncem týdne, ještě jednou, budu to opakovat, furt jak dement. Čau, Twitch, já přijdu. Yes, vesmírný jezde se tady, vole, to tady krásně dal. Čau. Tak, teď jsem dělal, že jsem se rozloučil a budu tady ještě smrdět chvilku. Ukážu vám komenze, co vy na to? Comments. Yes. Nechceš být točen. Aha. Dejbac. Hej, pojď sem. Dej mi packu, ne? Yes, druhou. Kámo. Sedni. Převal. Ne, dobrý. Ne. Sedni. Kámo. Ještě jsem to neřekl. Lehni. Kurva. Sedni. Já nechci převal ještě. Kámo. Popros. Otočku. Kámo, ty děláš všechny komba najednou. Ty jsi jaká Feldudringu, ty píčo. Lehni. Ne, kámo. Ne. Sedni.
Ty vole, to není sedni, ty jsi úplně poblázněnej, píčo. Dej pac. Druhou. Sedni a zůstaň. Převal. Neotočku, vole. Yes. Popros. Swag. Tady máš. Crazy, kámo. On dělal všechny komba najednou, jaká v Elden Ringu. Ty píčo, kdybych byl boss, tak mu dám. Dobrý, vidíme se. Twitch za 4 minuty nabíhám. Iced Out Bazar koncem týdne. Plus ručníky se odesílaly dneska, budou se odesílat příští týden. Díky moc za vyprodání 500 kusů, píčo, za hodinu. Jdu do píči, moje jméno je Patrik a ještě se budou dít věci. Swag.